Medicína, zdraví a vše s tím spojené. Posloucháte podcast Lékařské fakulty v Plzni Medicína srdcem. Já jsem Terezie Zegermacherová a budu vás provázet tímto dílem. Plavání je součástí paralympijského programu už od prvních paralympijských her, které se konaly v Římě roku 1960. Pozvání k nám do podcastu přijala Alexandra Borská, juniorská reprezentantka, která ve svých 14 letech splnila limit nejen na mistrovství světa v Manchesteru v roce 2023, ale i na letní paralympijské hry, které se budou konat v Paříži v roce 2024. Co vše obnáší parasport a zda se na paralympiádu vzhledem k omezenému počtu kvót opravdu dostane? Nejen to uslyšíte v dnešním díle. Vítej, Alex. Děkuji za pozvání. Alex, ty jsi velmi houževnatá slečna. Máme spoustu témat, kterým se dneska budeme věnovat. Ale ještě než se dostaneme k paralympiádě a ke všem těm tvým aktivitám, povíš nám, jaký máš vlastně zdravotní handicap? Dobře. Je to trošku složitější, protože neznám taky ty medicínský názvy. To nevadí. Ale mám rozštěp páteře. To je meningokéla, to se budeme doplňovat. Mám parézu levé nohy. S tím spojený nefunkční kyčel, ta je teda omezeně, koleno a kotník a prstama hebu tak jakože trošku. Do toho mám vlastně na levý půlce, nebo na levé straně těla, tak mám vlastně od pasu až k levý lopatce omezený svaly. A potom mám takovou v uvozovkách třetí nohu. To je hrozně vtipný, když takhle vysvětluju někomu. Protože to vlastně bylo, s čím jsem jako dítě mohla hejbat. Bylo v tom se dokonce i kosti. Aha. Ale to mi odoperovali. A teďka už to jenom jako sval, který mi pomáhá chodit a hejbat s kyčlí. A víš vlastně ten důvod? Maminka vlastně když byla těhotná, tak čekala dvojčata. Ano. A asi pravděpodobně kvůli nějaké infekci, myslím, že zmiňovala virus neštovic v nějakém rozhovoru. No to je právě, že nikdo neví. Vlastně my si to myslíme, že by to mohlo být neštovice, protože ségra měla ve škole, i když je sama nepřitáhla. Ale ve zprávě je jenom napsaný vadná látka v prvním trimestru. Aha. A mamka má z plodové vody výsledky, že má 2 zdraví holčičky. A zjistilo se to vlastně až v nějakém 29. týdnu, myslím, že tvoje sestra je teda nemocná a narodili jste se předčasně, je to tak? Narodili jsme se o 2 měsíce dřív. Ve 38. týdnu, že jo? No, něco takového. A právě, že se zjistilo, že právě to mé dvojče má nějaký problém teďka přesně nevím, jak to bylo, ale snad s ledvinem něco takového. Ale že to druhý, já bych měla být úplně v pořádku a právě u toho dvojče, že by měl být něco jako maličkýho, nic závažného, extra. Potom si zjistila, že možná to asi tak triviální nebude. No a nakonec se vlastně všechno zjistila až při porodu. A to vlastně zjistili, že máš ty mnohočetné vývojové vady pohybového aparátu. A kdy jsi si vlastně začala uvědomovat, že máš nějaké zdravotní omezení? Protože když je člověk úplně malinký, tak si to neuvědomuje, tak kdy nastal ten moment? Já jsem si to uvědomovala, co tak jako vím, hodně brzo. Já byla poměrně chytré dítě a tím, že se ten handicap mě hodně omezuje, tak právě jsem se to uvědomovala pak jako dítě, ale nějak jsem to nějak neřešila moc, ale uvědomila jsem se to brzo. A bylo to třeba už ve školce nebo na základní škole? Spíš ještě před nástupem do školky. Aha. Tak jakože kolem roku, 2. Tak, co už si já pamatuju, tak jsem se to uvědomovala skoro plně. Že jsi viděla, že třeba ostatní děti mohou běhat rychleji a ty se nemohla. Jo. Setkala jsi se třeba i s šikanou někdy? S šikanou jako takovou úplně nikdy ne, i když akorát teda ve 2. třídě byl takovej náběh malej na šikanu, ale to se podchytilo včas. A doteď se s tou holkou nějak jako bavíme, tolerujeme se, respektujeme se.
než bychom byli úplně jako nejlepší kamarádky, ale když je potřeba, tak si pomůžeme. Jasně, to je skvělý. Hodně mi právě pomohlo vyrovnávat se s handicapem, když jsem začala sportovat. Mm-hmm. Takže jsi nikdy neměla pocit, že by se třeba jako kvůli tomu nějak trápila, že nevíš, jak z toho, nevyhledala si nikdy nějakou psychologickou pomoc? To zase tak úplně pravda není, protože teďka vlastně za 14 dní mám sezení s psychologem další, ale já jsem hlavně začala chodit k psychologovi kvůli sportu, aby jsem si to dokázala srovnat v hlavě. Jasně. Ještě jsem chtěla říct, že na prvním stupni, tak jsem tam měla občas pocit takové jako méněcennosti možná až, že do toho kolektivu nepatřím a spíš jsem se právě bavila s klukama, se kterými se bavím doteď. A zůstali mi fakt jako 2 velmi blízcí kamarádi z prvního stupně základky. A to se potom taky vyřešilo a hodně mi s tím pomohl sport. Vlastně ani nevím, proč jsem se vždycky víc bavila s klukama. Asi protože nějak jako je nikdy nějak nezajímalo, že mám nějaký handicap. Furt to vlastně bylo já jakožto já a oni jakožto oni. A to asi tak jako všechno. Já vím, že máš mladšího bratra a taky máš starší sestru, která studuje medicínu. No. Vím, že tě rodina vždycky podporovala. Jak jsi to vnímala ty? Jak třeba oni vnímají to, že máš nějaký zdravotní handicap? To asi není otázka úplně dobrá mířená na mě, protože podle mě nedokážu zodpovědět já. Já bych řekla, že ségra, tak ta to bere to vlastně taky složitější, protože ségra byla do 10 let jediňáček, no a potom dvojčata a najednou ze zdravých dvojčat se vyklubilo jenom jedno dítě, který je taky handicapovaný. A mamka se mnou musela trávit vlastně do mých 3 let se mnou trávila fakt spoustu času, takže ségra hlavně vyrůstala potom s tátou ty 3 roky. Ale já bych řekla, že teďka máme spolu úžasný vztah. A i vlastně vždycky jsme měli. A čím jsem starší, tak jak jí doháním, protože jsme 10 let od sebe, tak si víc a víc rozumíme. Tak to je super. Měla jsi někdy třeba nějaký sen, který se nemohl uskutečnit právě kvůli tomu zdravotnímu handicapu? Jak dítě, fakt ještě maličkatý, ve školce. Jsem hrozně moc chtěla být baletka, anebo tančit, protože moje ségra dělala balet, dělala potom latinsko-americký tance a byla v tom fakt dobrá. A mně se to vždycky líbilo, ale nemohla jsem to dělat, tak to bylo takový složitější období. Je pravda, že já jsem poslouchala nějaké rozhovory s tebou a v jednom si říkala, že si právě chtěla být baletkou a že to nešlo, takže si ty sukínky vyměnila za dresy. Jo. Pamatuješ si, že jsi musela podstoupit nějaké operační zákroky, nějaké vyšetření? Já vím, že jsi byla malinká, ale třeba jestli si nějaké pamatuješ. Magnetické rezonance, CT, rentgeny, to jsou prakticky na denní bázi. Spoustu potom další vyšetření, třeba teďka jsem před rokem byla na vyšetření ohledně cév, takže mi vlastně dělali pomocí ultrazvuku, mi kontrolovali cévy v noze, protože se mi hrozně dlouho natýkala po operaci noha. No a operací jsme to s mamkou počítali v autě. Bylo jich 8. 3krát prodlužování, 1, myslím, operace míchy, 1 právě toho svalu na tom boku. Teďka poslední operace, která proběhla teďka 2 měsíce zpátky. Tak to byla operace prstů a potom jsem měla 2krát operaci paty a 1 operaci kotníku. Slovo handicap tady už párkrát zaznělo. A já ho nechci pořád opakovat, protože přede mnou sedí aktivní slečna, sportovkyně, která se připravuje na olympiádu. Takže mám pocit, že ty spíš vlastně boříš ty předsudky, které se s tím slovem handicap pojí. Ale ty tohle slovo musíš slýchat asi často. Jak to slovo handicap vnímáš? Podle mě slovo handicap je lepší než slovo postižený. Zní to tak jako elegantněji, by se dalo říct. A já bych řekla, že těch lidí, co boří tyhle ty mýty, je spoustu, tím, že já teďka se pohybuju hodně kolem těch lidí s handicapem, tak
znám spoustu, ještě dokonce víc aktivních lidí, jak já. Spoustu právě lidí, kteří to fakt jako mají, že práce, nebo trénink, práce, nebo postarání se o rodinu, protože spoustu právě chlapů, kteří jsou na vozíku a dělají další sporty, tak má ještě i rodinu, manželku nebo přítelkyně a třeba děti, takže to mají fakt ještě víc, jak já. Ale takže takový mýt vytvořený společností nebo předsudek. Máš třeba nějakou ikonu v tom světě handicapovaných sportovců? Jo, to je velmi oblíbená otázka. Tak na české scéně to je rozhodně Arnoš Petráček, což je chlap, který má hodně velký handicap, ale je to medailista a dokonce si myslím, že snad i zlatý medailista právě v plavání. A tak ten, potom Vendula Dušková, což je naše aktuálně nejlepší prsařka, právě taky handicapovaná. A jsme spolu ve stejné kategorii handicapový. Možná, promiň, že ti toho skáču, ale aby jsme posluchačům trošku objasnili, co je prsařka. To je plavkyně, která plave prsa. Jo. Pardon. A potom v zahraničí to je Jessica Long, která má i hodně zajímavý právě příběh. A to je velice dobrá plavkyně. Jak reaguje okolí, když třeba zjistí, že máš nějaké to zdravotní znevýhodnění? Myslím tím, jestli se ti někdy stává, že se ti lidé třeba snaží nějak pomoci a projevují to takovou tou přehnanou lítostí, byť v dobrém smyslu. Ale asi to pro tebe může být spíš nepříjemné. Taková ta připomínka toho zdravotního problému. Stává se ti tohle někdy? Jo, někdy jo, i když teďka poměrně jsem takovým uzavřeným kruhu přátel, kdy moc lidí dalších nepotkávám. Spíš právě v tom sportu, a to jsou ty lidi, kteří spíš taky to, že se navzájem spíš jako ptáme, na různě jako rady, co dělat a tak. Takže jsem se dlouho nepotká právě s těma lidma, co vyjadřují tu lítost. To bývalo spíš víc v dětství a tam jsem to tolik nevnímala, nebo si to spíš nepamatuju. A hodně mi právě tohleto pomohlo překonat, tak například takový ty pohledy, kdy se za váma lidi otáčí, protože mi to je hodně vidět, i když chodím. Někdy jsem třeba na vozíku, když jdeme někam a potom, když se segrou máme bláznivou chvilku, takže nás pomalu zapírá i vlastní matka. A taky máme takovýhle příhody. Tak to už jsem se naučila nevnímat, protože mě s tím právě taky zase pomohl ten sport, kdy spolu, protože skupinka 10 handicapovaných lidí, kteří spolu jdou, pomáhají si, vypadá fakt takhle pro nezávislého diváka hrozně vtipně. A pro nás to vypadá ještě víc vtipně. Jasně, takže už si z toho umíte dělat srandu. To je důležitý, protože pokud si z toho člověk nedělá srandu, tak se z toho zblázní. Co tě na tom sportu zaujalo? Nebo proč jsi si vybrala právě sport? Proč to nebyla nějaká jiná aktivita? To je taky zajímavá otázka. Asi kvůli tomu, že poměrně jako celá rodina moje sportovala. Ségra dělala dlouho závodně, právě tanec. Moje mamka tak závodně plavala, nebo potom je učila a lyžovala. Ne úplně závodně, ale prostě sportovala hodně. A já jsem tak nějak jako... A já jsem začala hrozně brzo plavat. Já občas i ráda říkám, že jsem dřív plavala, než chodila. Protože to bylo jediné místo, kde jsem byla schopná se těm lidem vyrovnat. Což pro dítě je hrozně důležitý. Umět si najít něco, v čem vyniká stejně jako ostatní. Jasně. Takže to bylo právě v začátku to plavání, kdy já jsem fakt plavala ve 2 letech už. S babičkou. Ne, že by mě naučila plavat, ale plavali jsme spolu hodně i s mamkou. A doma máme bazén, takže jsem potřebovala, aby jsem se neutopila. A potom jsem začala postupně přidávat sport a začala jsem se tak jako pomalu zabrušovat do toho sportu pro handicapovaný. A tak nějak jsem tam zůstala.
A takže ty jsi měla vlastně od přírody trošku nadání pro ty sporty spíš, je to tak? Jo, to si vždycky všichni teďka stěžujou, když někde jsem, že si zkusím nějaký další sport a všichni. Jak to, že ti to jde? Je vlastně jediný sport, který mi nešel, byly slečky, což jsou běžky pro handicapovaný. Mm-hmm. Já jsem si poprvé zkusila na závody, když jsem si zkoušela tak jako sranda závody. Na 7 količkách jsem 5krát spadla a další měsíc jsem měla fakt jako modrý stehna. Takže to jsem zkusila jedno a od té doby ne, jinak všechny sporty teď jsem fakt jako zkusila. My šli a všichni, nechceš si k nám přidat? Protože těch handicapovaných sportovců je hrozně málo. Mm-hmm. Tak to já tě můžu potěšit, já na běžkách taky padám. No a jakým všem sportům jsi se věnovala nebo věnuješ? Protože já vím o plavání, vím o handbajku a o monosky. Ještě něco? Jo, tak já začnu těma sportama, který jsem si párkrát zkusila, ale nějaké aktivně nezkouším. Právě ty slečky, což jsou ty běžky, monosky, což jsou lyže. Ale tam je problém s tím, že to bylo pro mě poměrně nebezpečný kvůli mý páteři, kdy já, jak mám ještě ten roště páteř a do toho mám pár obratlů otevřených, že nemám vlastně je zavřený po celý páteři. Vždycky mám pár obratlů v pohodě, pár obratlů otevřených. A tak jsem to musela přestat dělat. Mi to pomalu doktoři zakázali. Potom jsem zkusila lukostřelbu. No, to je z těch sportů, co jsem tak jako zkusila. Jo, ještě jsem zkusila teda atletiku, ale to úplně nebylo, to bylo tak jako rychle jednou. Jo, a triatlon? No, ne, triatlon jsem ještě neříkala, ale ten občas si párkrát zajedu právě u nás blízko našeho města, kde bydlíme, jsou triatlony a právě v rámci toho triatlonu je potom udělaná speciální trasa pro nás, kdy porážím i ty dospělí, takže si to užívám. A potom zkouším paddleboard, kdy si taky zajedu párkrát závody, třeba 2-3 za rok, to jsou v Česku. Mně teď napadá, potřebuješ třeba k tomu paddleboardu nějaký speciální pomůcky? K tomu paddleboardu, tak vlastně my máme klasický paddleboard, na kterým jsou přidělaný ouška, na který se přivazuje jak se to jmenuje, sedačka, právě. A to je vlastně všechno, co k tomu potřebuji speciálního. Takže na něm sedíš. Jo. Pojďme k tomu handbajku. Já vím, že ty jsi handbike zkusila poprvé v březnu 2017, jestli se nepletu. No, to asi jo. To jsi poprvé vyzkoušela jízdu na handbajku. A o 14 dní později už jsi jela na závod. Tak k tomuhle mám 2 otázky. Jaký byl první dojem z handbajku? Jak se ti na tom jelo? A jak je možné, že už jsi za 14 dní závodila? Jo, to bylo taky. Já jsem se poprvé vyzkoušela už snad o půl roku dřív, právě kdy se mi vybrali peníze a když jsem jakoby dostala oficiálně, a ještě jsem musela dodělávat. Takže, no a potom po první, tak mi jako řekli, že hele, za 14 dní máme závody, tak přijeď. Dojela jsem druhá, přede mnou byl akorát 17letý kluk a za mnou byl zbytek. Takže ty jsi závodila poprvé a skoro si to vyhrála. Dobře. A od té doby jsem potom byla párkrát, vlastně od té doby jsem byla jenom 1/3 na handbajku, párkrát druhá a zbytek byly první místa. A i před klukama. Takže máš radost, když porážíš kluky? Jo. Ale to je taková vždycky vlastně těžší tam, jak se to nerozdělovalo na kluky a holky. To je to pak jako bylo takový, že mám dost cíle na to porazit kluky, kteří jsou stejně starý. A bylo to vždycky, nebo dokonce ten jeden kluk, nebo oba dva byli vlastně o rok nebo o 2 roky starší jak já. A je to vždycky takový hrozně hřejivý pocit. Ale teďka v plavání právě, tak jsou kluci, který nějaký kluky porážím, nějaký právě ne. Ale je to zábava. No a jaký byl ten první pocit, když jsi si sedla na handbike? No, je to 4 roky zpátky. Skoro 6. A ono to byl hrozně příjemný pocit. Protože vlastně po první
po 10 letech, myslím. A právě myslím, že to nebylo 2017, ale 2018 mi něco říká. Mm-hmm. Ale to je možný, že si to i já špatně pamatuju. A to vlastně bylo taky, že po 10 letech jsem mohla dělat nějaký jiný sport než plavání. A bylo to hrozně super. A mohla jsem mít vlastně další tu věc, ve které jsem se mohla vyrovnat svým spolužákům. Mm-hmm. A vlastně to byl takový můj první impuls do parasportu. Mm-hmm. Takže plavání a handbike. Je voda tvůj živel, a nebo máš radši vítr ve vlasech na handbajku? Já jsem s handbikem přestala. Mm-hmm. Protože kvalita českých závodů nebyla tak výborná, jak bývala. Mm-hmm. A v tom plavání jsem začala zlepšovat, takže určitě teda právě jsem vodní živel. Mm-hmm. A byla jsem od malinkata. A na ten handbike jsem moc malá. Mm-hmm. Cyklistika není pro 14letou holku. To mi říkají všichni už od 12. Aha. Takže tam se možná vrátím, až budu starší. A teďka plavu, teďka jsem skvělá v plavání. Takže bych to zatím takhle nechala a občas si samozřejmě ráda zajedu s rodinou na handbajku. Mm-hmm. Máš to spíš jako takový koníček, jenom doplňkový sport, řekněme. Jo, taky. Když je čas, tak si někam zajedu, a když ne, tak to neřeším. Mm-hmm. Pověz nám, jaké máš tedy dosavadní úspěchy v tom plavání? Jsem vícemistryně Evropy, do 15 let na 100 metrů znak. Dále mám pár druhých a třetích míst na mistrovství České republiky. Mm-hmm. Ve spoustu disciplínách. Potom máme zásadně v mém klubu, ve kterém jsem plavávala, tak jsme obhajovali první místo štafet. I díky mý zásluze, už se potom můžu taky podepsat. A potom mám teda limit na mistrovství světa dospělých a limit na paralympiádu do Paříže. O tom se budeme hned za chviličku taky bavit. Jaká je tvá oblíbená kategorie? Můj nejoblíbenější styl je kraul, kdy jsem poměrně i dobrá na 400 kraul. A ten znak, tam jsem prostě dobrá. A i ráda ho plavu, protože já prsa a motýla moc plavat nemůžu. A ten znak je takovej... U toho kraula mám fakt jako pocit, že když si je plavu na tréninku, fakt u toho můžu vypnout. Tam si nemusím moc přemýšlet kromě techniky nad více věcma, zatímco u toho znaka, tím jak nevidím, tak musím víc přemýšlet nad tím. Co jsi vlastně musela se všechno učit a dělat jinak kvůli tomu zdravotnímu znevýhodnění? Na co všechno musíš se zaměřovat? Můj znak se tolik neliší od znaku ostatních, tím, že já vlastně nic nedělám. No, ono tak jako vypadá, tak nekopu tou levou nohou. A tím, jak mám vlastně omezení až pomalu k té lopatce, tak mi to ovlivňuje i ten záběr tou rukou. A vlastně kompletně se ten znak plave jakoby jinak. Ale ono každý plavec má jiný styl než jiný plavec. I právě v těch zdravých, natož potom u nás, v handicapovaných. A tím, že vlastně já mám funkční jenom čtvrtinu těla, nebo 3/4 těla, takhle, tak zase musím využít mé silné stránky na to, abych byla stejně dobrá jako ostatní. Ten sport musí zabírat hrozně moc času. A jak to jde všechno skloubit se školou? Špatně. Taká univerzální odpověď. Mám na všechno hrozně málo času. Nestíhám spoustu věcí, chybí mi spánek, protože to je takový, že ráno jdu na ranní trénink 2x týdně, takže musím stávat dřív než normálně. Potom vlastně hnedka po tréninku tak jdu do školy a tím, že já mám trochu problém se žaludkem, tak já nesnídám před tím tréninkem, protože by jsem potom měl špatně. Takže to je takový, že jdu na trénink, rychle se v autě najím, než mě mamka přiveze do školy. Jdu do školy, nebo někdy dosnídávám ve škole, třeba když mám nějaký drink nebo něco. Hnedka vlastně po škole, tak si zase sním oběd v autě a jdu na trénink.
No a po tréninku dělám věci do školy a jdu spát pozdě a stávám brzo. A máš třeba individuální plán ve škole? Já ho musím mít, protože takhle, ono povinná docházka je 80%. Já ve spoustě předmětech, třeba u těch, kteří jsou 2x týdně, těch 80% nesplňuju. Jsou něco, kde mám třeba pak jako 75, že jsou jako těsně pod těma 80 a potom mám předmět, kde mám třeba jenom 50% docházky. Takže ho musím mít, mám speciální, protože pro základní školy se úplně nevdává individuální plán. Jsem se teďka třeba o velkou přestávku, nebo o takovou tu velkou přestávku na svačinu dopisovala testy u učitelky, který nechodím na hodiny. A nebo třeba na výtvarku a informatiku si dělám ty úkoly doma a potom to nosím nebo posílám. Takže individuální plán neznamená nějaká úleva pro tebe, ale spíš to, že pak testy dopisuješ o přestávkách, doma musíš dělat spoustu prací a podobně. Přesně tak. A máš nějakou vizi do budoucna? Chtěla by si třeba potom studovat vysokou školu? Vím, že chceš jít na gymnázium, teď jsi v 9. třídě na základce. Jak to máš? No, takhle. Já chci sportovat hodně dlouho, že po plavání už přemýšlím, jaký další sport bych mohla dělat. A tím, že žádný handicapovaný sportovce, kromě snad 2, co znám, se nebyl nebo není schopný uživit, takže chodí do práce, tak bych chtěla bych po střední studovat vysokou školu a chtěla bych být nejspíš psycholožka. Máš pocit, že ti sport nějak změnil život? Ty už si to naznačovala, že ten sport pro tebe byl důležitý i v tom dětství. Tak jak bys vlastně popsala tvůj život předtím, než jsi začala sportovat? A jak bys ho popsala potom, co jsi se sportem začala? Tak. Před sportem, nebo jako před tím lepším, dejme tomu sportem, to bylo takový prázdný a hlavně mé rodina, tím, jak je sportovní hodně, tak se taky vlastně musela toho sportu dost vzdát. Například moje mamka, která sportovala hodně, ale tím, že to se mnou nešlo, tak třeba když šel táta se ségrou vyjet na kola, tak já jsem nemohla. A mamka mě, když jsem byla dítě, nemohla nechat sama doma, takže jsem vlastně mě hlídala, ale zase měla hodně času, což bylo super a každý 14 dní jsem jezdila k babičce, kde mám hodně aktivní babičku, tak jsme furt chodili tam do bazénu právě ale necítila jsem se úplně v tom kolektivu, tak jako člen toho kolektivu, třeba v té třídě. Prostě jsem tak jako vybočovala. Teďka teda vybočuju ještě víc, ale už v tom dobrým slova smyslu. Ano, už jsem lepším slova smyslu. No a po sportu tak jako všechno začalo tak jako být lepší, teda kromě času a pár dalších věcí. Takže kdyby si to měla shrnout, tak co ti ten sport dal? Praví kamarády. Spoustu kamarádů. Teďka mám velkou partu kamarádů mezi věkem právě mým 14, fajn, 13, protože mám ještě mladšího kamaráda, až právě po 18. 13 je teda fakt jako 10, 12, taková fakt jako velká partička, kdy jsme vlastně se vídáme na závodech, protože jsme z různých koutů země, nebo Česka takhle. A právě se s nima vídám jenom na těch závodech, a nebo když si píšeme, ale jsou to pro mě fakt jako velcí kamarádi. A potom mi to dá taky ten jako pocit, že zapadám. A vídám se vlastně s lidma, kteří jsou na tom stejně a hůř jak já. A vlastně mi to hrozně pomohlo po psychické stránce. A myslíš, že je něco, co ti ten sport vzal naopak? Kamarády. A čas. Ty kamarády, protože já jsem měla pár jako kamarádů, že jo, buď ze školy, anebo mimo školu. A spoustu těch kamarádů mimo školu a mimo sport, teda kromě teďka mý nejlepší kamarádky, která je starší jak já, ale píšeme si často, ale tolik se nevídáme, protože jsem furt někde v tahu a hodně mi pomáhá, tak jsem vlastně o ně tak jako postupně přicházela, protože jsem s nimi nemohla trávit tolik času. Tak to pak jako byly 2 pomalu probrčený večery
to bylo hodně náročné, protože jsem měla ještě nějakých pár dalších problémů. Už je to lepší? Jo, už jo. To je dobře. Když se vrátíme k těm sportům, děláš, mimo ty, co jsme zmiňovali, děláš třeba ještě nějaké sporty jenom v rámci kompenzace, aby si nebyla jenom jednostranně zatížená, protože sice to plavání, to není tak jednostranné. Děláš i takhle nějaké kompenzační cvičení? Právě, aby jsem si jako obměnila tu moji klasickou, to moje plavání, tak právě občas jdu na ten handbike a zajet si nějaký závod, to jsem jí s paddleboardem a sem tam si skočím, nebo si jedu jednou za rok na ten triatlon. Chodíš třeba k fyzioterapeutovi? Asi předpokládám, že jo? Chodím k fyzioterapeutovi. Jezdím za ním do Prahy, což je trošku záhul, protože nebydlím v Praze. Bydlím hodinu od Prahy, ale je ve své práci nejlepší. A právě, že má svoji vlastní metodu. A myslím si, že mu ani nebude vadit, když zmíním jeho jméno. Je to Centrum svalové terapie, Miroslav Dvořák, a on má spoustu, jako má velký portfolio zákazníků právě ze zahraničí a je hrozně šikovnej. A potom právě chodím k tomu do posilovny, kdy taky máme občas nějakou třeba lehkou masáž, když mám hodně zničený ramena a můj, nebo právě záda a můj fyzioterapeut je nemocný třeba. Ono, obecně se říká, že profesionální sport bolí. Cítíš, že máš ještě třeba nějaké větší problémy, větší bolesti kvůli tomu handicapu? Já si myslím, že určitě hlavně se týče zad. Protože já si občas přijdu taková klasická babička, která se stěžuje na to, že jí bolí klouby. Tak já se furt stěžuju na to, že mě bolí záda nebo noha. A je to kolikrát pak jako dost nepříjemný. Ale nějak se s tím jako člověk postupně naučí žít a mám mnohem větší práh bolesti než ostatní. Plus na té jedné noze mám miniaturní cit skoro až, takže věci, jako, které občas jako lidi by měli bolet, tak jako já, mě to tak jako nebolí. A mám, když mě to začne bolet, tak už mám jako zjistit, že je to špatně. Alex, ty jsi v několika dřívějších rozhovorech vždycky zmiňovala, že tvým snem je dostat se na paralympiádu v Paříži. Jaká byla tvoje první myšlenka, když jsi se to dozvěděla? Musím upřesnit, že to, že mám limit, neznamená, že tam pojedu. Protože na plavce, nebo na jakýkoliv sporty, jsou kvóty. Kolik může jet lidí. A vždycky je zásadně těch míst, nebo kvót, vlastně jak se tomu říká, méně než těch plavců, který má jet. A potom se třeba může stát, co už se tak stalo, že právě ten sportovec dostane divokou kartu, že vlastně i když nemá kvótu, tak třeba když je to někdo mladý, tak tam jede, ale je to těžký sehnat. A právě jsem už byla párka u toho, kdy byly 2 holky, teda 3 holky, ale 2 místa, anebo třeba 5 kluků a 4 místa. Právě takhle můj kamarád, který je výborný plavec, se ve prospěch někoho, u koho to pravděpodobně poslední olympiáda, právě teďka u Tokia, se vzdal toho, že tam pojede, aby tam mohl jet on, i když vlastně můj kamarád je lepší. Teda má lepší časy. Tečka. Lepší výkony. A je to hlavně hodně to závisí na těch výkonech. Právě během toho roku, té sezóny, kdy je ta olympiáda. A právě potom se upřesňují lidi, u kterých je to nejspíš poslední olympiáda. A jak teď probíhá tvoje příprava na paralympiádu? Ještě teda nevíš, jestli tam vůbec pojedeš, ale splnila si limit. Připravuješ se už na to nějak? No teďka je pro mě důležitý udělat přijímačky. Na Gimpl. Na Gimpl. Potom má mistrovství světa a potom se můžeme začít bavit o olympiádě. Ale ještě jsem vlastně neodpověděla na tu otázku, jak jsem se to dozvěděla. Dozvěděla jsem se to ve škole. Asi 5 dní potom. A co se ti honilo v hlavě? Ono to bylo vlastně hrozně zajímavé, protože jsem byla jedna z prvních, nejenom vlastně v Česku jsem byla úplně první, a ve světě jsem byla jedna z prvních, která měla ten limit. A právě, že letos, nebo vlastně každá olympiáda následující po té předchozí má těžší limity než ta předtím. Protože je víc lidí, že jo. Taková poměrně logická věc. Já jsem na sebe pyšná, ale zároveň jsem byla tak jako
Měla jsem takový hrozně divný pocit. Možná na člověka padne i odpovědnost. Musím to teďko zvládnout, No, nebo ne? asi i jo. A byl to vlastně rok po operaci a já jsem plavala hezký čas a nebylo to jako nic extra. Už jsem měla i lepší časy. Tak jsem si z 5 disciplín vyplavala 4 osobní rekordy a jedno tak jakoby maximum za tu sezónu. Dozvěděla jsem se, že mám limit právě že mám limit na mistrovství světa, což je taky celkem zajímavá story, kdy já jsem doplavala, dohmátla jsem a viděla jsem tam ten čas. 1:24 něco. A jenom to je nějaký vtip, ne? Nebo by to poprvé, co se stalo, že tam potom později skočil takový jakoby pomalejší čas. A já, tak jako. A jsem tak jako lážu, plážu. Nebyla jsem ani moc udechaná. Tak jsem tak jako doplavala, jenom já. Jo, no tak, že to tam přeskočí. A furt to nepřeskočilo. Pak jsem vylezla a já jsem se začala hrozně smát. Protože to je můj čas a já mám takovou fotku, kdy se směl a ukazuju právě na tu tabuli. Kdy je tam ten čas. No, a potom jsem se dozvěděla, že mám limit na mistrovství světa a protože mi úplně jako vypadlo, jaký jsou ty limity. A potom mi za mě přišla trenérka s tím, že hele, víš, že máš limit. A jenom já, cože? A ona už tu dobu věděla, že mám už vyplavený i limit na tu olympiádu. Ale to jsme ještě já nevěděla, protože ještě nebyly vyhlášený. A hlavně to bylo vlastně za poslední 4 roky. To je v Česku nejrychlejší čas. A mám to blízko k českému rekordu. No to neznamená, že tam pojedu furt. Protože možná vlastně teďka nejspíš budeme místo 3 holek, budeme vlastně 4. Uvidíme, kolik bude míst a kdo všechno pojede a kdo ne. Tak budu držet palce. Děkuji. Mezi těmi kandidátskými městy, která chtěla hostit ty letní olympijské a paralympijské hry, byl i Boston, Budapešť, Hamburg a Řím. Vím, že to teda není nejdůležitější, ale jsi ráda, že to bude zrovna v Paříži, pokud tam tedy pojedeš. Já jsem vždycky hrozně ráda se chtěla podívat do Paříže. No, a tak nějak jako jsme jeli s mámkou v autě podle nebo něco takového. A já jsem nějak jako povídala o tom, že bych se hrozně ráda podívala do Paříže. A mámka, no, za 6 let je olympiáda v Paříži. A jenom já. A tam můžu i já, jakožto člověk s handicapem. Tak já jsem to přesně říkala, trošičku to říkám jak. A mámka, no, tak jako vznikl sen, že bych chtěla do té Paříže s ubývajícím časem. Začal jako růst, že hele, tak to možná úplně nepůjde. Tak hele, ale potom je olympiáda v Los Angeles, tak ta už to jistí. Pak jsem si vyplavala ten limit. A jenom já, aha, tak to možná zase tak vzdálený nebude. No a najednou to vlastně dopadlo tak, že už to úplně není tak nereálnej sen, jak to ještě před půl rokem vypadalo. Máš teďko stanovený nějaký cíl? Chtěla bych mít český rekord právě na tom znaku 100. A potom mám takový jako skrytý sen mít 4 medaile z jedných olympijských her. Já si myslím, že ty 3 by tak jako jít mohly. Protože tak jakože 100 znak, 100 kraula, 400 kraula, to by jít mohlo. A potom mě tak jako napadlo, že bych mohla zkusit být, nebo aspoň ve finále na 200 metrů polohově, kde jsou vlastně všechny 4 styly. A motýl a pes úplně nejsou mé silná stránka, takže to asi úplně nepůjde, ale to taky je můj skrytý sen, který bych hrozně ráda chtěla splnit. A dále bych chtěla, aby se povedlo Česku na nějakých jako větších světových soutěžích poskládat štafetu. Protože i když plavání je individuální sport, tak právě štafety je něco, co mě hrozně naplňuje. A doteď vlastně mám svůj nejrychlejší čas na 50 metrů znaka právě ze štafety. A je to taková má jako skrytá vášeň plavání štafety. Myslíš si, že se o sportu pro handicapované mluví dostatečně ve společnosti? A ono se o něm mluví? Protože, co tak vím, tak úplně se o tom nemluví. Když už se mluví jako o handicapovaných, tak se vždycky představí lidi takového toho klasického pomalu človíčka sedícího na tom elektrickém křesílku s tou slinou u pusy.
což většina lidí vlastně takhle ani nevypadá. Ty lidi mají většinou úplně stejně funkční mozek jako právě ty zdraví lidi. V uvozovkách zdraví, protože podle mě nikdo není zdravý. Mm-hmm. A byla bych určitě ráda, aby se o něm mluvilo víc, protože se o něm moc nemluví a přitom my máme fakt jako skvělý v Česku ty handicapovaný sportovce. Například z letních olympijských her se přivezlo snad 7 nebo 8 olympijských medailí, co se týče parasportu, což mi přijde jako hodně velký úspěch. Ale vlastně se o tom moc nemluví a všichni ty handicapovaní, nebo kromě 2, to tak vím, tak musí chodit ještě ke všemu do práce. Tak teďka si představte, jaký by to bylo, kdyby mohli naplno trénovat, jako ty zdraví. Mm-hmm. To by potom nebylo třeba jenom 8 olympijských medailí, ale třeba 12. Mm-hmm. Takže máš pocit, že ti handicapovaní sportovci ani nejsou tak podporovaní, tak sponzorovaní možná, jako ti nehandicapovaní? Kdybych byla 14letý zdravý fotbalista nebo hokejista se stejným výkonem, jako mám teďka, tak na mě stojí zástup sponzorů. Mm-hmm. A takhle ne? Já nemám žádného sponzora. Já vlastně akorát třeba tak mám z různých sbírek a to je všechno. Takže kdyby náhodou poslouchal někdo, kdo má možnost, tak bych to klidně ráda přijmula. Já jsem právě se dočetla, že maskoty těch letních olympijských a paralympijských her v Paříži mají být 2 maskoti, kteří mají symbolizovat takovou tu červenou pokrývku hlavy. To má historický a politický podtext, protože tyhle červené čapky jsou pro Francouze symbolem svobody už od dob francouzské revoluce. A marketingová ředitelka pařížské olympiády dokonce zmiňovala, že jejich cílem je ukázat, že sport může změnit úplně všechno a zaslouží si prominentní místo v naší společnosti. A dokonce jeden z těch 2 maskotů bude mít místo nohy protézu. Tak možná, že už to prolomení mýtu už se docela daří. O tom s tou protézou jsem nevěděla. Právě jsem se koukala na toho červeného maskota a přijdám hrozně roztomilý s mamkou. Ale o tom jsem nevěděla, že to je taková novinka, která zní hezky a líbí se mi. Tak uvidíme, jak to dopadne. Alex, mám pro tebe 2 poslední otázky. Co by si vzkázala lidem bez handicapu? Že jsme stejní jako ostatní a že nepotřebujeme lítost a chválu, stačí nám jenom respekt. No to je asi tak všechno. A co bys si vzkázala lidem s handicapem? Nic se není tak horký, jak se to uvaří a každý člověk si může najít zálebu, která ho bude bavit. Znám spoustu handicapovaných lidí, když nemyslím sport, tedy třeba hrajou na různý nástroje, anebo znám holku, nebo ženu, která má i handicapované ruce a je schopná malovat a maluje fakt jako krásně. A když tak sport je pro každýho a všechny sporty hledají sportovce handicapovaný, tak můžete zkusit. Alex, díky, že jsi přijala pozvání k nám do podcastu. Já děkuji za pozvání. Přeji ti spoustu úspěchů a případně ti budu v létě držet palce. Děkuji. Díky, že jste nás doposlouchali až sem a budu se na vás těšit u dalšího dílu podcastu Medicína srdcem.